Na této sestavě na bradlech od Monotrendu jsme si ukázali, jak cvičit základní klik, dip na bradlech. Ale těch dipů, kliků na bradlech máme několik variant. Tak si ukážeme od toho prvního základního, který známe, po kombinované s jednou rukou vepředu, šup. To stejný naopak. Druhá ruka vepředu, hop. Nebo dip s nohama v přednosu pokrčeným. Šup. Šup. Toto je pokročilý dip. Nebo naopak tlačíme nohy dozadu a dáváme hrudník prsa dopředu. Hop. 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 Nebo můžeme nakombinovat zároveň klik na bradlech a zároveň procvičíme i břicho. Střed těla. Pojedu. Klik a nohy do přednosu. A znovu. Klik, nohy do přednosu. Klik, nohy do přednosu.